Ahoj děti, podíváme se na opakování učiva strana 3, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle příkladů vybarvěte nebo vyškrtejte geometrická tělesa a pojmenujte je. Podíváme se do prvního řádku. 4 plus 7. 4. Máme vybarvené plus 7, tak ty ještě vybarvíme 1, 2, 3, 4, 5, 6 do 10 a ještě jedna, abychom měli 7. Takže 4 plus 7 rovná se 11. 11. Jakých geometrických těles? Máme je pojmenovat? 11. Koulí. Takže napíšeme zde kou, kou, le. Tak, podíváme se na druhý řádek. Na druhý příklad. 16 minus 7. Máme vyškrtat. Minus 7. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti. Bez šesti, sem do deseti a ještě jedna bez sedmi. Takže kolik pak to máme? 16 minus 7 rovná se Devět a jakých geometrických těles? Už to slyším kuželů. Takže zde napíšeme kužel. Q, L, kužel. kužel. Tak. Máme zapsáno, jeden příklad na sčítání jsme si ukázali, jeden na odčítání také, ale pojmenujeme pro jistotu všechna geometrická tělesa, abychom si to zopakovali. Takže na třetím řádku budeme vybarvovat, co pak? Ano, správně, krychle, K, R, tvrdé I, R je tvrdá souhláska, Krih, le. Na čtvrtém řádku jsou správně kvádry, píši kvádr. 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 Na předposledním máme, nechám si napovědět, správně, válce, píši válec. Válec. Ještě, abych nezapomněl na čárku. Válec. A na posledním, cože to je, jak se jmenuje toto geometrické těleso? Správně, jehlan. Píši jehlan. Je, h, l, a, n. Takže jsme si ukázali znázornění, sčítání, odčítání a zopakovali jsme si všechna geometrická tělesa, která do této doby známe.